cestou z nějakého restauračního zařízení, stejně by se našli. Antropov. Litvinenko. Litvinenko, nádherná přihrávka, kde byla hned dvojice hostujících hráčů. Čekal celou nahoru. Zatím Vitali Jeremejev nepustil žádný kotouč za svá záda. Němec. Ojstrik neudržel puk na modré čáře a je z toho obrovská příležitost Barysu, která zůstane nevyužitá. Buchenský teď. Tady se ještě jednou díváme na to ohromné zaváhání Nathana Ojstrika a Brandon Blochin. Předu může znovu druhá formace a stane tentokrát je Puškarjov. Oh, tohle byla trochu zmatečná situace od Vehanena. A hosté jdou do vedení 1-0. Čas 19:24, Petr Vehanen daruje hostům první branku tohoto utkání. Velká škoda pro tohoto zkušeného Fina. Ovšem rodák z Raumy a dlouholetý golman a 8 asistencí v 25 odehraných zápasech. Dohromady 13 bodů a je společně s Jakubem Klepišem nejproduktivnějším hráčem. Ševca jeho nahození, právě Klepiš čekal. Jakub Klepiš dává gól, 1-1. Čas 20:23 a Jakub Klepiš poslal skákající kotouč pod břevno. Vynikající práce Martina Ševce a právě spolupráce těchto dvou nejproduktivnějších borců vede k vyrovnání. Ale neskutečně skákající kotouč, který tam letěl kolem své osy a nikdo ho nemohl zasáhnout. Ani Novotný, ani jeden z bránících. Třikrát i na olympijských hrách. Mainpe, Ojstrik, Mainpe a jeho nahození, Remě vyráží ještě jednou, další zákrok a znovu letěl kotouč z Nyklundin. Nakládal, spěchá do vlastní třetiny, Antropov, tohle vypadá hodně nebezpečně, naštěstí pro domácí se Starčenkovi ta střela nepovedla, ne, tak to byl Konstantin Ruděnko a právě teď ještě doráží Roman Starčenko a Antropov dostane 2 minuty. To ukazuje prakticky okamžitě. Zvládla ještě to provozní teplo, tempo. Cingel. Pacovský nespracoval, ale může nakonec vyrazit s Riedervalem dopředu. Pacovský zkusil tvrdou střelu, ale na tu dokázal zareagovat. Vitali Jeremejev. Měl bydliště mezi Novokuzněckým a Petrohradem. Antropov, nádherná přihrávka na Romana Starčenka. Litvinenko, Antropov, Starčenko a je to gól, tak tohle byla excelentní souhra. A zase si myslím, že tohle je věc, které dodal myšlenky mozek Nika Antropova. Tohle byla náramná souhra na jeden dotek. No a Roman Starčenko dává důležitý gól. Ruděnko. Konstantin Ruděnko, Roman Starčenko na pravém křídle, na levém Antropov, kterého si vybírá jeho parťák. A další snaha o zakončení, velká příležitost. A za malou chvilku začne poslední minuta. Třetí třetiny, Vrána, nepřebral puk. Další posun kotouče do středního pásma, Sekáč. Ten už se může odvážně pustit kupředu, Sekáč se tlačí před branku a je to gol, Jiří Sekáč vyrovnává. 52 vteřin před koncem třetí třetiny. Jiří Sekáč předvedl nádhernou individuální akci a je srovnáno na 2-2. Přes 4000 fanoušků se raduje. Pouze těch několik desítek, možná stovek kazašských zůstali jako opaření, ale Sekáč našlápl ve střední třetině, na pravém křídle nabral velkou rychlost a dokázal se takovýmto způsobem natlačit před Romana Savčenka. Také Lundin. Tak snad teď nakládal. Nepředal správně Vránovi na pravou stranu. Škoda, teď velké nebezpečí na druhou stranu, protože Birner musí suplovat roli obránce a nezvládá to a Žaljalov dává gol. 24 vteřin před koncem prodloužení se prosazuje Talgat Žaljalov po druhé v dnešním zápase. Ovšem teď je vidět, co všechno může způsobit jedna chyba na útočné modré čáře nebo v útočném pásmu při prodloužení. Nakládal se úplně zbytečně, vydal do ofenzivy. Poté se nestihl vrátit. Birner pochopitelně není nachystán na to, aby se okamžitě převtělil do role obránce v takovéto pozici. No a Talgat Žaljalov jej takhle přejel, jak zamrzlý rybník. A poslal puk kolem pravého ramene Petry Vehanena do sítě.
nakládal tu situaci na útočné modré, nezvládl ideálně a z toho pramenil tenhle break nebo tahle situace 2-2, ale